Ukážeme si správný klik a bude trošku to vystabilizovat, ale já věřím tomu, že to zvládneme. Jak se jmenuješ? Angelika. Angelika. Prodělala, že umí hezký klik, tak uvidíme. Tak, základ je stabilizace. Začneme od té dlaně. Takže prsty jsou v extenzi a v abdukci, natažený od sebe. Celá plocha té dlaně je hezky opřená. Paže je pod ramenem, ale dáme ty ruce trošku víc od sebe. Víc? Ale pojď ještě víc takhle, jo? Dáme teď tuhle podnožku ještě, aby byl ten klik široký. Takže ještě jednou, dlaně směřují vpřed, prsty jsou v extenzi, v abdukci, dlaně opřená. Ten loket bude v takový malinkatý flexi, jenom pocitový. A přejdeme ke stabilizaci hlavy. Temeno vytažené do zakladu. Temeno vytažené do dálky. Trošku se zvednu v té lopatce, malinko ji stáhnu dolů, ale nepřeháním to s tím kaudálním posunem té lopatky. Cílem je, aby ta lopatka celá se schovala. Chybička. Aby se celá ta lopatka schovala. Tak, pánev neutrální, podsadíme, vysadíme. Podsadíme, vysadíme, super. Tak, stáhneme žebra. Nahodíme stabilizační systém s nádechem a jdeme do kliku. Nádech, stop a výdech. Musíme udržet ten nitrobřišní tlak, proto tady palpuju vlastně tu oblast toho břicha a musíme udržet tu lopatku. Zvedni se v lopatce a ještě 2 kliky ukážeme. Zase se zvedneme v té lopatce. Před každým pohybem dolů se v té lopatce zvedneme. A ještě jeden. Výborně. Teďka ještě chyby rychle. Záklon hlavy, že ta hlava byla zakloněná. Spadla by v té lopatce, nebyla by neutrální, spadni v té lopatce. Vošklivá lopatka. A vysazená pánev, anebo naopak podsazená. Teď ji znova srovnáme, aby jsme si to uvědomili. Dlaně, lokty, hlava. Tak, zvedneme se. Tak, žebírka mírně dolů, nitrobřišní tlak. Jo? Takže to je základní stabilní pozice a z té budeme dělat klik. Paráda, já myslím, že to splnila. Zvládla i šlápnutí na prsty, paráda. Super. To je správný klik tohle.